Čau lidi! Čus, tady je Siderty a Gardista. No, jasně, že to jsem já. No. Tak. Vítejte u prvního dílu Blbneme ze Street Fighter 4. Tesku za 99 korun. Ale... No a jinak. Tady k tomu, že tohle je první video a chtěli jsme udělat takový lehčí jakoby vlog a uvítat vás do série Blbneme. O co jde, je to, že si pustíme nějakou náhodou hru, zahrajeme si, může to být, že si zahrajeme sami ve více lidech, nebo s někým jiným, nějaký host, jakože k nám přijde a takhle. Uvidíme. Čas natáčení může být libovolný, ale nebudu to nějak prodlužovat, nebo jde o to prostě ukázat hru, trošku se pobavit a okecat si prostě. Užít si to. No jo. A teďka ten Street Fighter, já se tady zahraju na Microsoftské konzoli, Xbox. Samozřejmě má totální výhodu proti mně. Na vlastně se to hraje prostě líp, na klávesnici, no, já bych vám ukázal, ale nejde to. No jo, tak... Díky, že mi říš to. Fakt díky, vole. Tak nic to. Okay, no, tak to se ti moc neporazilo teda. No tak sorry, jo. Tak ještě jedna věc, nepořešili jsme nahrávání do hry, takže... No, prostě Nvidia zatím protestuje, je to zasraný anarchista, musí proti něčemu protestovat, no ale zatím je to nejlepší nahrávač a přehrávač a všechno možný, co existuje, aspoň pro mě. No, tady jsi někdo machuje no. Tričkem. Takže sorry, ale nebude video hry, jak hrajeme proti sobě a nedáváme sebe, ale... A naše ksichty u toho, páč bych ho občas zabil. A on takže, sorry za to, můžeme se do toho vrhnout. Tak dalej. Jdeme na to. Dalej. Tak už jsme konečně tady, po všech nastavováních a ladění. Má se nám to bude OK, no. No, tak se připravíme a dáme se do toho. Jinak, samozřejmě je to Street Fighter 4, je to taková... odezva na konzolovýho Tekena a to jsou zatím neotevřený, tohle jsou teda zatím otevřený postavy, samozřejmě ty černý jsou logicky neotevřený, to my zkusíme nějak otevřít. Já jsem hráč 1, Dave je hráč 2, pak uvidíš, jo? No a je čudek. No, neber si vole, já tě nasledu, asi ho tě vezmu. Tak vezmem, vole. Ty se nechtěl varu. Já se beru Abela, protože he is very good. A ten strašný maník, ale ten nik nevím, co tě zahovaroval, jak to ne? Že já nevím, to je ne. Dalsim, nebo Halsim. Dalsim, nebo já nevím, prostě nevidím přes to vlastně. Ok, mník prostě. Nechtěl bys si to nahodit? Nějak, tak nevím, já se vím. No, mapu, aby to bylo fair, tak si dáme náhodnou. Tak jo, úplně stejně, ne? To je jenom nyní prostředí, ne? No, však jo, ale o tom to je. Jak si to hrálo, ty vole? Nepovídej. Hra by nás neměla přeřovávat, jestli jo, tak už to stejně nic neuděláme, protože hra stáhnutá na nejmí. Jinak určitě jste si mohli všimnout, kurva, vole, neprdě, vole. To asi nechám mluvit, vole. Ale jo, vole. No jasně, víc. Jo, ale na první kurva. Nevím, jestli slyšíte moje můj gamepad, jo, ale... Jak ho tady drtí. Ty vole. Aaaa! Ty smrte. Kurva, ale mi to někdo vrací, bude tvrdě i s úrokama. Kurva. Je to doma. Francouz vítězí. Ty budho jeden. Ale je to dobrý maní k tomu na tahle vaši marikala. No právě docela sedí tenhle Abel. No jasně, vole ty vlezný. Kdybych viděl taky nějakou tuhle speciálku. Jdi do hajzo, ale jako tohle už je moc, vole. Tak to na to dávám, ale teď taky když jsi spamoval, vole. No, vlastně. Yeah.
Konečně, ale. No, jenom spamování bylo jednou tlačítka. No, no. Takhle hrají holky, no, já vím, ale není ta taktika. A spamoval jsem dvě tlačítka, takže to je trošku jiné. Wow, tak fakt buď bude. Co káje, když se podívat, tak vaříme, Street Fightera. Kurva! Kurva, a takhle natěsně, no, hajdu. Kurva, nepadne, no! Paráda. Jak to se podařilo? Ha! Pamatuji, když jsme hráli na tom, na super hra, takové Rafa, to by se to vyskočilo. No, ale change. Nazveme si charaktery a budeme to střídat. Co si to znamená? No, a jo. Počkej. Je ta bývá česká, která otevřená, ale tady. Ryu, není ještě, tady je ta dole. Tady. Jo, vidím. Já ho znamená hodnou. Jo, já budu mátit holku. No vidíš, tak je schrapě, ale... Tak hraješ jak holka, ale... Kurva, tohle mi připomíná toho. Jak on se jmenoval. Ale jo, někdy hodně postavím přijdu na tým opočtení. Tak je na maličko. A jenom maličko, třeba tohle je úplně jak... Ty chci, že na... No jasně, ještě úplně to ty pojbe. Vůbec teďka neznám ty... No jasně. Ajme. Ale jo, nevím, jak tady jdou ty přesně komba, jenom jen bodlou. Jak se to kombuje, ale... Tak to je, jak jsem to udělal. Jo. Ale to mám tu takovou vlnu, ani nevím, jak jsem udělal. Ty rusál, ty vole, jak tam skandujou. Jo, dovolé. Ale jestli mají rusáci už tak byli oblečení a my jen takhle vkrátky. Tak to je. Za Pridina, ale. Kurva, co to dělal? Tak to nevím ani já. Počkej, nějak kombinace další tlačí, tak já nevím. O do prdele, ne, ty čuráku! Oh, jak čuráku, aspoň krávo, vole. A tohle nemluvím na něho, co dostává rány. Auč. Já jedu sám, jedu to, Víš, že jsi Číňanka. Já vím, no, já jenom říkám... Tohle je souboj Japonců versus Číňanek. No. Fajko! Asiatský fight, jo. Já ani nevím, jak ona se vykrývá, ale teď jsem to nějak přišel. Já nevím, bro, já prostě vačkám, vole, něco. Tak ty máš aspoň to najetý, vole. Jak najetý, ne? No, tak jako, že ten ovladač, to je najetější. No, jako je to takový jednodušší, no, na tohle, ale... Ty mi to trvalo, než jsem se na to vyknul. No, jasně, vole, já vůbec nezvládám. A jo, dobře. To. Fuck, no, ty vole, to je logika tohle. Číňanka dvojima nohama, no, tyjo, to jo. Yeah, jo. It doesn't matter how strong you are, if you attack tonic. A nic, rozumíme si. Jiný charakter. Tohle. Rufus, jo. Kurva, ale to jmenuje Rufus, to se věří. Tak jo, vem si Rufus, to bude pěkné. Ale ten jste zmrt, který se to... Já jsem zase z banku, buď v klidu. Tak to je, chci tě menší, jo, ale je to... Zas ty rusáci, vole, zase budeme jebat tu rusáku. Oh, bože.
Propustný pohled toho vlenco. Ježiš, jo. To není jak do krtoka, jo. O, ty vole, tak tohle bude, tohle je fakt epický. O, ty vole, to začíná. Ale jdeme takhle, hej. No. Jak se bojí, vole? Počkej, koukej, jak to má. Jak se bojí, jak jdu úplně, já nechci, vole. Já dělám zase, chci bojí, vole, jestli to bylo. Ty bíčo, to je vole, počkej. Oh, fuck, man. Baví tě spamovat, kurva. To je prostě můj. To prdele, to je jatej. Ale to mě baví. Vole, já si teďka neviděl, kdo to má dí, vole. Kurva. Tak pojď, hajdle. Dobrý, kurva. Do píče, tak něco dělej. Jo, v posledních 6 sekundách. A je, ty vole, čas, jo, to se zrašíme. Ty vole, úplně spocený ruce, ty vole. No jo, víš, to bylo lepší, celá. Tak jo, tohle bude epický fight. Vůbec nevím, jak dělám tu elektriku, ale okej. Okay. Kapici. A hned dává to žádný damage, vole, to tvoje dává strašně. Tak víš co, já mám tukovou tu, vole, vrstu, takže se nažereš tuku, ale to nevím, co udělá. A teda mi možná se lepší s tím, že mi ubereš na to váhu, vole. Tak to nevím, nějaký kombo. Kurva. Je tam tancovat, tady přestan tancovat kozáčka, já vím, že jsem v Rusku, ale... K.O. svině tu... Tady je pěkně vidět ten tuk, jak na něm je ta kostra svině. Blankami. Jo, kurva, tohle je prostě zabijárna, vole. No nic, náš kamarád Kane odešel ani netušil, že nahráváme. Ale jo, dobře to pan bylo. Jinak, Rufus, máme učitele, který se jmenuje Rufr. A říkáme mu Rufus. Takže proto, vem si Rufuse. Já si vezmu Kena. Kena, jo. Je tady Barbie, vole? No není tady Barbie, ale třeba se otevře. Okej, díle. Víš co? Vem si Rusáka. Vem si to náhodnýho, nevím, co to bude. OK, náhodný dvaky. Je to vyrovné. Já náhodou mapu, prostě tři otázníky vzadě za sebou. A Abel! Já mám Abela! Já nechci do vůzdu. Uvidíme, jak se bude. Proč se vždycky narovnává to koleno? Proč se narovnává to rameno? Protože mu vyhodím to druhý. No, ty vole, to je vyrovnaný. Dobre. Ty kurva. Ale jo, je za vyrovnaný fight, podobný Mordinové, ale... Jo, si, hajzle. Ty, hej, tak to vůbec nevím, jak jsem to udělal.
Do piči! Kurva, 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 kurva! Do piče, vole, takovej kousek zmrde, vole. To je fakt jako... A to právě si ještě brzo... Takhle kousek, jak jde jednak, hej, vole. No jasně, se ukopem k smrti asi. Ty, hovado. Ty jo, tak to fakt nevím, jak jsem zas udělal. Koro, jo! Daj, to mi zákoval, to není možný, já to jenom prostě, že... Jak se dostaneš do toho komba, vole, tak to už prostě nezastavíš. Ne, prděli, no, ale vidíš, že tam čiří jako hrvá. No jo, ale no, teď, okay. Teď jsi vyhrál jenom fakt jako štěstí, tyjo. Ale já vím, no, že to neumíš, ale tak co, vole. Okej, okay, charakter change, vole. Jo. A jdeme na to. Dáme ještě tu bitvu nebo dvě, nebo já kolik. A tak dáme ještě dvě a ty bych to pro dnešní. Ty hrál, jo, to bude takový... Vypadá nabušenej, ale no... Počkej, naposledy... No, Zangie. Pan... Rostak. No, dáme nějakou dobrou. Třeba to vypadá dobře. No, ale to bude asi jenom čistá počina. No, právě. Ale co? Není na tom co zkazit, aspoň. No. Je Honda! Honda! Redky, cíkle, vole. Já, ale on si hruč, kurva, no. Píč, no. Nabušené fér, ale tlustý. To je otázka, jestli nabušený nebo je tlustý. Ty pičo, vole, to ty boha. To je prostě rytikon, vole. Hej, ten rysák je dobrý, to se mi líbí. Takže to je právě spammer, co, debile? Jo, to je prostě... Zase rysák, vole, musí být nejvíc OP. Další, vole, protekce rysáků, do prdele. Dobrý, jo. Počkej, já chci vidět, jaký kombo, vole. Oh. Já přemýšlím, jak se tady kryje, jaký systém kryje. Vole, nevím. Ale máš nějaký dílek písaný nezruce, ale co? Počkej, já tě chci nechat chytit! Ale nasrát to a já nechci prohrát. Tak. Já se zapomněl, jak se sakra dělalo to, ten cyklon. No, to je dobře, že jsi zapomněl. Já to zjistím, bo já to zjistím. Musím si jít na to, čím si to dělal a ono to půjde. Fuj, teďka mám ty tvoje flupy po celém ksichtě do hajzlu. Zase, jo. Ale je to jo. Hajzle, máš to, debile. No, to máš jenom štěstí, že jsem zapomněl. No, ne, ale on ten ovladač, mě přijde, že ten ovladač má větší výhodu. Je Honda. Jako jo, on je docela jako, dobře se na tom hraje tohleto, ale... Líp jak na klávesnici, určitě. Ale já myslím, že i klávesnice má taky sílu, protože to prostě reaguje nejlíp, no, prostě ovladač je takový... Ne, reaguje líp. Nevím, no. Jo, fakt reaguje líp. Tak ale no. No, ale bych viděl jako poslední hru a... Tak jako jdeš. Jo, to je takhle ten maní, to je takhle maní. Myslím, že takhle jsem ještě mít. A já se vezmu Balroga, protože... To je taky dělá. Ty to chce něco atyckýho. Hele, prostě bude Street Fight jako u Mostu, jako v Americe, že jo? Když je to East Asia. I pokud se nemýlím, tak jsem si vzal jednu barvu. Teďka nevím kterou, ale... Lemovi. Tak to si vzal okay. Jinou barvu, no. Ale... Určitě si vzal jinou barvu, jasně. Já jsem si vzal růžovější. Možná máš, jo, máš růžovější rukavice. No taky, ale mám i trochu další, vole. Nevíš, jaký tak já ti tak dají trošku. Jako správný boxeři, takže bez kopání.
Ne, nasrát, vole. Není taky ani někomu. To je prostě od tohle, ty vole. Počkej, teď jako nevím, za koho jsem pořádně. Já jsem nalivo. Já jsem ten tmavší a růžový rukavičky, jo. Tak je hezký, vole, tohle je ten hák na hory, vole. Ty vole. Oh, yeah, jo. Ty vole, jak to vypadalo, ty jazyk, viděl to? Aha. No. Ty, právě se berou dvě gorily, no. Nebo bráchové. Gorily to slovo. Vyučatá. No, jsou to takový černý gorily, já to nejsem rasista. Počkej, já zkusím maslovat. Počkej. Pojď na mě zkusit, jak si zkoušet, jestli se takhle blokuje. No, bouchni si, zkusit si se takhle blokuje, já totiž vůbec nevím, jak se blokuje. To se jako blokuje jenom tím, že... Asi jo, no, jaký jednoduchý útok, asi jde jak blokovat, ne? A když se nám něco svědčí, jo, tak bude to asi ti dáme útroky. To je zvláštní. Nebo jako mi blokuješ asi jeden útok, nebo já nevím, co to je. Těžko říct. Zkus mě chytit. Jo, tak to jde. To je jako takový speciál, no. No jo, ale jako v Tesku za 99 korun, to je pohodě, ale... Já jsem takový nezáživný hrdinové, jako dělám to stejný, a proto nemám moc rád box. Ty vole, ty máš prdele kliku. No. Já myslím, že tohle by pro dnešek stačilo z takového dnešního hraní. Hej, doufám, že se vám to líbilo a jo, vole, to je tak vyšitá. Ano. No. Doufám, že se ještě uvidíme. No, tak co? Ne, musíš ty. Ale, z nějakého špatného důvodu. Se nějak přezal kontrolu na hru. A společně to bylo nová hra. No. I am the master. No, tak... Tam šel se. Nevím, vůbec ne. Tak jo, tak tohle byl první díl na sérii Blbneme a jak jsem říkal na začátku videa, můžeme natočit cokoliv, s kýmkoliv, jakkoliv, kdekoliv a... Pročkoliv. Pročkoliv. Je to takový prostě volný hraní a není to nic pravidelného, to je prostě, když máme nálevy se zablbnout, tak se zablbneme. O to se to tak jmenuje. Ano. No, dobrý. Tak já se s váma loučím, čus. Čau.